Ahoj. Dneska jsem tady s úžasnou, krásnou Milou. Ty si právě nadhodila téma, který mě velmi zaujal. Udičku. Nahodila si udičku. Proto jsme se rozhodli, že by stálo za to zatočit video pro vás. Ty jsi mluvila o tom, jak může muž pomoct ženě k naplnění tím, že ji bude vnímat všemi smysly. Pomoc ženě k naplnění. Jo, to znamená i pomoct sám sobě k naplnění. Mm-hmm. No, tak jsme se bavili vlastně o pozornosti, co dělá pozornost. Že když je akcentovaná jenom na jeden smysl, třeba na zrak, tak je částečná. A ta žena, ta její instinktivní část, to velmi dobře pozná. A ženy, které jsou ve spojení se svou instinktivní částí, tak to cítějí. A cítějí to okamžitě, ten věm je okamžitý. Jakože se cítí nepřijatý třeba ale to ani v jiných jakoby oblastech? Ne, to ani ne, oni chtějí prostě jenom víc. Jo. Oni chtějí prostě jenom víc. A to je taková to, jako proč to dělat na půl, když to můžeš dělat naplno. Mm-hmm. A jsme se bavili vlastně o smyslech a o tom, jak fungují. A že pokud žena ví, že je přijímaná, nebo je přijímaná, že se s ní ten muž miluje jenom těma očima a ničím jiným, tak jí to v podstatě nemusí naplňovat. A ženy, které jsou hodně svoji instinktivní složku mají hodně integrovanou vědomě, tak tohle vnímají v přítomném okamžiku. A ženy, které jsou odpojené od svých instinktivních prožitků, ještě nedošly toho úplného promnutí svojí bytosti, tak to neznamená, že to neprožívají, ale znamená to, že to třeba nemusí plně vnímat a že tam je to takové semínko, taková dlouhodobá frustrace. Mm-hmm. Kdy se ženy třeba cítí nenaplněná vlastně a pořád jim jakoby něco chybí. Jo, pořád. A pak víš, potkají u stánku takového toho chalana, který jim to na tu chvilku dá těma očima, ušima, všim. Se říkají, sakryš. Jako. Jasně. A ty samozřejmě, když se to neumí zařadit, tak hodnotí, jako tak já nevím, jsem se špatným chlapem, nebo... A nebo se pohádají doma kvůli nějaký úplný zbytečnosti, která vůbec ti nesouvisí s tou příčinou, že jo? Pro ženu je mnohem přijatelnější, přínosnější, když tu pozornost buď má naplno, anebo ji nemá vůbec. A když tu pozornost nemá vůbec a ta pozornost toho muže je přítomná, ale orientovaná jiným směrem, na úplně jinou věc a zase úplně naplno, tak to působí jako magnet pro ženu. To je to, co ona touží následovat. To je to, co jí ukazuje ten směr, tu cestu. Obrovský životem nabuzující prožitek. No a co teda, kromě těch, ty jsi mluvila o těch jakoby fyzických smyslech, jako zrak, čich, hmat a tak dále, anebo i o něčem hlubším? Jako mám tě říct, že máš být ta ženě oddaný celým svým čakerným systémem? No a jako, jak asi ty smysly, o jakých smyslech mluvíš? Jestli jsou to ty jakoby čistě fyzický, nebo jestli mluvíš i o nějakých... Já bych ti na to řekla, Tomáši, běž a objev celou svoji bytost. Teď si připadám jako malej Tomík. To vůbec ne, teď by to mělo... To by měla být ta inspirace, víš, a to jako... Tak jo, tímhle směrem půjdu a teď tam jako upřít všechnu tu pozornost. A teď ty ženy se začnou slétávat a následovat tu tvoji pozornost, která vede k tomu jedinému cíli, kterým je naplnění. Aha. Já jsem často měl jiný cíle. Ale dobře, tak teď už vím, jak to má teda vypadat. Takže vlastně bych to viděl tak, že tu ženu prostě vnímat ve všech dimenzích, ať už tomu říkám smysly, nebo můžu vnímat její duši, můžu vnímat prostě její všechno. Všechno. Nic míň než všechno.
Tak to je krásný. Tak vy jste strašně skromný vlastně, vy ženy. Buď všechno nebo nic, jako. Jo. No jo, no. A teď to spektrum má spoustu odstínů a spoustu škál, ale nemůže být chromé, jako vždycky. Vždycky musíš mít všechny ruce, všechny nohy, hlavu, nos a oči a můžeš mít na sobě oranžový svetr nebo zelený nebo černý svetr, nebo na sobě nemusíš mít svetr. Ale vždycky bys v tom měl být jako kompletní. Že to neznamená, že to musí být nějaký předimenzovaný prožitek jako a nebo nic. To vůbec ne. Ale musí být přítomný, musí tam být ta pozornost. Ochota tu pozornost věnovat plnou. Přesně tak. No a ty jsi měla pak ještě nějaký příměr o řidičích, který si nedořekla. No ten je skvělý, protože já jsem se všimla, že jak muži přistupují k řízení, tak je to na nich hodně čitelné v těch chvílích. A tak jako dobře, tak různý vztah k tomu autu, ale v podstatě na muži, když on si takhle sedne k řízení a chopí se toho volantu a ještě jedete jako tu nějakou další cestu, tak na nich je strašně moc vidět, jak jsou ochotní investovat tu svoji pozornost. Až to říká ty frajery, kteří takhle jako sedí a jedou dopředu. A ono to jede samo, oni jenom prostě... Takový ty kamionisti, víš. Na háku. A pak máš takové muže, kteří když si sednou za volant a upřou tu pozornost, tak nemůžeš vlastně jako přestat koukat z té pozice té ženy a té ženské energie. Protože oni přímo umí manifestovat v tom okamžiku toho řízení přesně tuhle nezaujatost čímkoliv jiným. Někteří muži mají ten dar při řízení vykazovat přesně tady tu nadání, přesně tady ten talent, jako dát tomu všechno. A ono je to velmi klidné a nenápadné. Ale když se na to podíváš jako skrz tu instinktivní úroveň, tak úplně vidíš, že on je tam prostě přítomný, že on je tam a to dává obrovský pocit bezpečí. Obrovský pocit bezpečí, když vlastně není horší věc, než muž, který je roztahaný všude možně a přemýšlí nad 10 věcmi najednou a v ničem není kompletní a vlastně nic nedává jako úplně dohromady a tady strhává neustále volant, protože se najíždí do špatných situací a tady do toho nedořešil něco u telefonu, do telefonu mu upad prostě a je takový jako hektický a roztrhaný. Tak to je v podstatě něco, u čeho ta ženská síla nebo ta ženská energie se ani nemůže cítit v bezpečí a nemůže se ani cítit přijímaná. Ale je to v tomhle důsledku, který teď popisuju takhle na té představě toho člověka za volantem, tak je mnohem běžnější dneska potkat muže takhle hektického a takhle roztřepaného, rozstřeleného, než toho zaměřeného. A je to hodně dané tím, že ta integrita toho vědomí v podstatě nezávisí ani tolik od nějakých doplňků stravy, ale mnohem víc ona vzniká tím, že se lidi vzájemně učí jenom pouhým bytím, jenom tím, co se učí, jenom tím, že jsou. Nemyslím teď vysvětlování, nemyslím teď popisování, inspirování, ale myslím tím takové to, co se odpozorovává, jako dětičky se odpozorovávají, jako zkoušej to udělat stejně, víš, tak tady ten systém učení od nás zůstává až do dospělosti. A je strašně málo zdravých vzorů teďka ve společnosti přítomných. Těch úplně jednoduchých, obyčejných vzorů. Ty nejjednodušší dary bývají dneska hodně přehlédnutelné, protože lidi očekávají neustálou senzaci a stimulaci a tak. A tady ta celá úloha instinktivní, která je ta právě vyživující, která je ta, co dává ty nejhlubší prožitky, vlastně ta vyhledávaná, tak je vlastně tak jednoduchá a prostá, že je úplně opomíjená, zapomenutá a přebytá tisícem podnětů, které nevedou k tomu uspokojení. A do toho ještě vlastně chybějící přírody, když prostě se spíš lidi snaží skrývat a třeba sexualitu skrývají a
a pak ji postaví na, jako, až na takové místo, kam jako vlastně ani nepatří. Pak ji jako z té nuly, kdy ona je skovaná a potlačená, tak ji prostě postaví jako někam, jako ho to pak demonizuje vlastně. No to je jedno. Jo. Tak ji pak postaví na jako hodně vysokou příčku, jako vlastně jako té důležitosti. A tyhle ty všechny věci vlastně pořád jenom stahujou tu pozornost těch mužů pryč. A od té podstaty. Od té skutečnosti. Od těch žen. O těch skutečných žen, že jo? Ale tak ta žena se cítí tak jako, nekoukej pořád na tu sexualitu, mě máš tady. Aha. A někdy se můžeme podívat na to, jak řídíš auto. Já už jsem 10 let neřídil. To máš určitě spoustu volné pozornosti na spoustu jiných věcí. No to jo, no. Spoustu roztěkané pozornosti. Já jsem vždycky za největší frajery právě měl ty řidiče, který jakoby nepotřebujou věnovat tolik pozornosti tomu řízení a můžou se přitom věnovat třeba i té ženě, která sedí vedle nich. To není to, co si obdivovala. Aha, se rozjel vlak vzpomínek teďka před očima. Ve vesmíru, který je nekonečný, je pořád co objevovat. Mm-hmm. Takže co bys tak jako na závěr doporučila mužům, aby ženy na světě byly spokojenější? Aby se uvolnili. Aby se uvolnili muži? Mm-hmm. Aha, takže ne jako, jo, já jsem čekal, že řekneš tu 100% pozornost. Že dávejte pozor, chlapi. Ne? Tak je to o té důvěře, že když jako šlápneš na ten plen, tak to auto se rozjede, že už ho nemusíš jako tlačit dopředu. Jo. No. Takže úplně se jako uvolníme? Chlapi, úplně uvolníme? Ženy se budou moc taky uvolnit. Aha. Úplně se uvolníme a věnujeme pozornost. To funguje. Tak vidíte, takhle nějak. No. Tak díky. Tak ahoj, čau. Tak to bylo hezký zabalení.